Kuriózní oslavu předvedl po gólu Baníku ve 13. ligovém kole jablonecký útočník Jan Chramosta. Na podobením pohybu Tetřeva Hlušce pobavil hodně fanoušků, nikoli však trenéra Josefa Čaplára, jenž jde často proti proudu. Ve speciálním videorozhovoru prozrazuje, že má na podobné kousky osobitý názor. Jan Chramosta ukázal svoji kreativitu i oslavou gólu, kdy to připomínalo údajně tedy pohyb Tetřeva Hlušce. On to odkoukal jablonečtí z rakouské ligy. No tak nevím, jestli vás taková věc pobaví, jestli jste zažil nějakou kuriozní oslavu u svých týmů. Obecně zase já těm oslavám gólu, všechny, který vidím, tak jim až tak tolik nerozumím. Já prostě jsem byl zvyklý, co jsem věděl, já nebo ne zvyklý, když jsem dával góly, když jsem hrál, docela dost gólů, jsem byl jako sniper střelec. Tak jste to slavil. A nebo něco tohle, tak si říkám, mě prostě se líbí, když dám gól a vy mi nahráte, tak běžím k vám, jo. To bych udělal taky. To se prostě mě líbilo jako takhle a nějak to dneska, nějak to nepřehánět, nebo nějaký tyhle ty oslavy těch gólů, to když to člověk vidí, nebo někde, tak já to nechci odsuzovat, abych řekl, dobře, jiná doba, je to prostě jinak, můj šálek kávy to není. Já jako když vidím některé tyhle ty věci, které tam jsou, tak si říkám, ty bláho, ježiš, takže to, ale dobře, takže neodsuzuju to. Můj názor na oslavy gólu je neutrální, spíš mírně negativní, byl by jsem v tom střídmější v těch oslavách gólu, ale nehodlám na tohle téma prostě moralizovat nebo říkat, jak by to mělo být. No. Přitom lidi fanoušky to baví. Fakt. Myslím, že jo. Jo. Tam vyběhne mezi ně kušej. Jak tam vběh mezi ty lidi vyskočil na ty mříže a začal do nich. Já třeba teď to není vůči němu, že jsem ho tady vychvál, nebo to vlastně nemám problém, on tohle to udělá, ale já se vždycky směju tyhle ty věci. Vždycky, když vidím, a to je na všech evropský úrovni, on dá gól, ten hráč ne. A teď přibíhá, teď tuká na ten znak. Já jsem tady odsaď, je to kde ne. Za 3 měsíce přestup, prachy, smlouva je úplně někde jinde. Vždycky si říkám, ale ťukejte mi na ten, já jsem tady srdcem, jsem tady váš, jsem tady tohle. Tak si říkám, ty bláho, tak asi se to líbí, jo. To je třeba věc, kdy na to opravdu potřebujete, aby vám někdo řekl, třeba marketingový šéf, nebo někdo řekl, hele, ale lidem se to líbí, zvyšuje tu popularitu toho produktu, lidi to chtějí vidět a podobně. A já řeknu, dobře, hele, já, můj šálek kávy to není, respektuju to, hele, je to dobře pro produkt, jo, a řekne mi to marketingový šéf nebo nějaký sociolog, řekne, ne, my na klubu tohle to chceme, aby to kluci dělali. Říkám, ano, super, rozumíme si, jo. Ale já to vidím i tu čirou radost. Přeci jenom ty emoce, které k tomu patří, k tomu střelení gólu. Já bych taky myslel na svého asistenta. Ne, ale já tomu rozumím, že, ale prostě mě to připadne v x procentech prostě za hranou. Jo. V x procentech mi to prostě připadne za hranou v tomhletom. Já mám rád takovou, nevím, jako ať tak se raduji, někdy prostě jsou góly úchvatný, rozhodující a rozumím jim, jo. A někdy to jsou góly takový normální, nebo jsou tohle, ale v řadě prostě reakcí ne, že jim nerozumím. Prostě pro mě to je jako až moc. Pro mě to je moc, jo. Ale znova říkám, nebudu v tom moralizovat, nebudu v tom prostě ten, ano, mám z toho radost, si se o tobě s fanouškama, ty, co tomu rozumějí dneska, protože to k tomu patří, marketing a nevím, sociologové řeknou, ne, tohle my chceme, ať tam jde za divákama, tohle, ať to ukáže, no ano, super, dělíme to, je to takhle.